Takže ahoj lidi, já bych vás chtěla přivítat do mého prvního videa, kde mluvím. A já bych se předtím chtěla mluvit za to, že to vrčí ten noťák, nebo prostě hučí, já nevím, co všechno dělá. Prostě, já nevím, mě to mrzí a já dám písničku, jakože do pozadí, aby to tolik nebylo slyšet. Takže doufám, že mi za to nedáte tolik dislikeů, no, i když předpokládám, že tam fakt jich bude hodně. Ale to je jedno. Dneska jsem vám chtěla ukázat vlastně takový malý návod, jak se stát tím divokým koněm na StarStable. Vlastně jak budu natáčet to video, tak aby, kdyby někdo chtěl přijít, tak aby třeba ten, kdo to neví, jak je divoký kůň, jak se stát divokým koněm, jak se stát divokým koněm, tak aby to už věděl a no a to je asi všechno a tak můžeme jít na ten návod. Takže než všechno začneme dělat, tak bych potřebovala, abyste přišli na tu stránku a abyste tady měli tu stránku, nebo spíš tyhle ty dveře, čím se, jak se tady dá play a zapne se StarStable. Ale ještě na tu play neklikejte. Běžte jakoby na plochu a vlastně běžte na počítač, vlastně na start a dejte počítač. Tady dejte místní disk C a users, pokud se nepletu, veřejné a StarStable online. Tady máte data, tak si kliknete na ty data a tady se vám ukážou všechny data, co jsou ve StarStable. Bože, já taky umím skloňovat jak malý děcko. Tady si dáte pan a ono vám to vyhledá všechny pan. Tak si to všechno označíte. Já takhle. Až si to všechno označí, tak to buď dáte do koše, nebo vlastně delete dáte a vlastně vám to přesměruje do koše, anebo si to dáte do náhradní složky. On se to tam přesune všechny. Nebo si to dáte do té náhradní složky a vlastně jako nemusíte mít strach, že se vám třeba nenačte znovu, ale ono se to načte vždycky. Když si zapnete StarStable. Moment, tak já to jdu vyzkoušet, jestli jsem to udělala dobře. A jestli to fakt funguje. A za minutku jsem tady. No, tak to funguje, tak jsem ráda. Takže doufám, že jste mě pochopili. A doufám, že nejsem takovej noob, který to prostě nedokáže vysvětlit, i když si myslím, že jsem. Takže jste to určitě většina z vás nepochopili. A pokud jste to nepochopili, tak jak jsem to tady vysvětlovala, tak mi můžete napsat na Facebook na IzaBLLA a já vám to vysvětlím ještě tak znova. A pro ty, kteří už vědí, jak se stát divokými koňmi, prosím nehejtujte mě, já tohle video dělám poprvé a já jsem taky ten stydlivý člověk, co neumí mluvit a strašně se stydí. Takže se když tak omlouvám a tohle by bylo asi pro dnešní video všechno a tak se s vámi loučím a všude a, to už do mě musíte mít úplně velkou hlavu, která brzo vybouchne, no. A tak se s váma loučím, teď bude další a děkuji, že jste si shlédli tohoto video. Já nemůžu říkat všude a. Prostě děkuji, že jste si shlédli toto video a pokud se vám video líbilo, tak nechte like, prosím, a když tak odběr, pokud jste ho ještě nedali, prosím. Ne, tohle už je docela hnusný a to je asi všechno, tak já se s váma loučím, aby to nebylo zbytečně dlouhý a ahoj.